Ahoj, Timmy. A co ti řekl něco pro mě? Můžeš říct naší kamarádi? Ano, můžu. Rok zpátky jsme seznámili, ano, přes našeho kolegu Renátku. A kdo to je? Diana Angelová. Diana Angelová sama styl. Ona je nejlepší moje kamarádka. Která umí pracovat ručně, jo, jakoby ručně takový krásný rámky. Krásný náušnice. Já jí dám párkrát nějaký tip, jak může zlepšit. Děkuju. Jak může udělat ten svůj styl. Ale Diana Angelová to je sama ten projekt, kdy jí platilo a svůj styl. Děkuju, Timmy, děkuju. A já chtěla bych ti poděkovat pro všechno, pro inspiraci, pro moje podpora. A nebudeme brečet. Tak přejeme vám, milí kamarádi, krásný a magický den. Požal mi krásný den. Do navidenou. Ahoj. Ahoj.